Takže kamel ze Slavicína, máš nějaké zkušenosti tady s tímhle pojídání? Dám to na poprvé. Jako celý jeden koláč dám. Tři, dva, jedna, start! A odstartovalo se. Pojďte se na Radima Dvořáčka, ten má taktiku namáčení do vody a potom vkládání do úst. Samozřejmě každý má tu taktiku trochu jinou. Někteří prostě sedí a jedí. Vím, že tam slavičínský kamel si užívá frgál. Kamele, jsou dobré ty frgály? Podle mě ano, že jo? Výborné jsou, výborné. Vileme, dobré, je to v pohodě, jo? Kristofe, chutná ti ten frgál, je to dobrý? Dobře. Kamel Hamerský, co ten si o tom myslí? Je to dobrý frgál, stačí zakývat hlavou, jo? Je to dobrý frgál. Radim Dvořáček, ten se toho nemůže navážit, podívejte se na něj. Takhle to vypadá, když člověk dva týdny nejí, jo? Já třeba bych se v tomhle tempu bál, že si ukousnu prst, jako jo, se přiznám. Tak nám tam nenechávajte ty drobky, že jo. Tak kamel si to vychutnává, takovou by bylo možná víc, že? Kamele, povíš něco? Vodu chceš, jo? Vodu, dobře, dobře. A pozor, tak Radim Dvořáček má za sebou jeden celý frgál, načíná další, já se bojím, že jsme jich možná měli pořídit víc. Ale Kamil Hamerský, tam vidím, že tam už taky finišuje s tím svým koláčem. Další koláč pro Kamila Hamerského. Máme za sebou dvě minuty. A Radim Dvořáček už má v sobě celý jeden frgál a úspěšně zpracovává další půlku. Vidím takové trošku jako rozpačité obličeje, kteří jsou až zaražení. Kdo z vás to umí jíst stejně jako Radim Dvořáček třeba? Kdo z vás umí takhle jíst? Já třeba vždycky, když se ožeru, tak jo. To mi jde. Ale to je spíš nějaký kebab nebo tak, no. Teďka nevím, jestli ten Radim mi přikivuje, jakože tak, že to má stejně, nebo jestli jakože to tak do sebe souká. Kápu, není čas. Tady se nese další frgál, to ani není možné, mně se to nechce věřit, že za 3 minuty uplynulého času do sebe Radim Dvořáček nasoukal dva frgály. To je 1,4 kg. Už tohle si zaslouží potles. A pozor, Kamil Hamerský tam už pomalinku taky dojídá ten svůj koláč. Když to líbí se mi, jak tam ten Kristof sedí vedle, užívá si to, je to dobrý, že ho dostal koláč, no jasně, v pohodě. Teď si doneseme kakao, kámo. Dylan vedle taky, tomu se prostě líbí, vítají takhle centr pozornosti, mu zatleskejte. Jo, výborně. Tak my říkáme, to jsou takový ti jakože dovolenkáři, no. Ti víkendoví jedlíci. Měli velké oči, kluci, no. To třeba Radim Dvořáček aktuálně má velkou pusu, protože aktuálně má už za sebou 2,5 frgálu. Já si myslím, jestli to někdo zvládnete tady jako úplně nějak na rychlovku, možná budeme potřebovat ještě. Toho člověka je podle mě lepší šaky. Kamel, zatím všechno v pořádku? Je to dobrý? Jo? Jo? Dobré. Nepotřebuješ vodičku ještě? Hodně přeslazený. Hodně přeslazený, jo? No, pak si musíš dát, já nevím, co třeba jako brouka nebo kobylku, jako potom, víš? Ještě vodu chceš, jo? Člověče. Ale dej si v pohodě. Ještě nějakou vodu máme vzadu, takže je dobrý. Ale Kamil chce nějaký hype? Nějaký vody pro Kamila, co? Výborně. Podívejte se na toho Radima Dvořáčka, ten tady má v sobě aktuálně už 2,5 frgálu.
Ty jsi zvíře, vole. Tak co Vileme, je to v pohodě? A jako hruškový, je to super? Mám další tvarohové, to jo, dá se. Tak tvarohovi jsou sytější, že jo, na druhou stranu. Krištofe, prosím tě, co ty a ten Frgale, je to v pohodě? To je, jestli žrán, vole, jak to děláš. To vy v Brně nemáte, co? Ne, nemáme. No, to je jasné, jo. Každopádně, Kamil Hamerský tady se úspěšně pere, taky má nakouslý třetí, když to Radim Pořáček ten třetí dokousává. A tady rekreační pojídač Kamil napravo. Ještě si to užíváš? Dobrý zážitek pí a pak je to nepublikovatelné slovo. Možná vy to znáte, si domyslíte. Máme právě aktuálně 14 minut do konce. No už minule jsme chtěli kýbl. A pro koho? Víte, jak byste zvládli ještě úplně pokecat, kluci, jo? Ne, v pohodě, co? Tři Frgale na pokec, jenom tak, co, pohoda. Já mám se na práci v sobotu. Tak pojďme zase udělat trošku jako nějakou atmosféru, ať vypadá, že to je vážně jako nějaké zápolení soutěžní. Takže, fandíte někdo Vilémovi? Je tady někdo pro Krištofa? Ach, tady máme jedlíka z trnkobraní Kamila Haverského! Nadspávač úplně všeho, vyrači prýpici, teda slaných věcí, Radim Pořáček! A miláček místního publika Kamil! Tady mi, kdyby se hrál na aplaus, tak vyhraješ. Bohužel se hraje na Frgale. Tam už je třetí, jako třetí celý a už je čtvrtý načatý, jo? Prosím. Prosím tě. Já dám tak jeden dílek, že třeba ti, můžu ti teda vzít, jo, jeden. Jo, dobře, tak děkuju. Tak já teda prý, jakože mám s tím trošku pomoct, to nevadí. Je to moc dobrý, jsem chtěl teda vzít. Je to super, ale čtyři bych asi nezvládl. Radim Pořáček. Ten se ho to pokoší. Všechno v pohodě zatím, jo? Jo, jasně, v pohodě. A to potom cestujete asi ve stoji domů, že jo? Si nesednete takhle. Nepotřebujete rezervace i na sedák, no, chápu. Na nás půjdu dokonce. Na záchodě, jo, na záchodě budete, aha. Už máš druhý. No, tak to hodně štěstí teda, no. Odsud vlakem, kam? Kam jdete? Ostrava. Do Ostravy. No, jak to možná zvládne. Tak mě tři kilečka dát pryč na tu cestu. Vrát do konce. Kamil Hamerský dokončuje. Třetí Frgale, že se nepletu, že jo? Co to je za bordel? Tady už je druhý, jo? Pozor, Vileme. Ale, zatleskejte Vilemovi, to jsme nečekali od něj. To jsme vážně nečekali. No, Krišov se s tím trošku pere, že? Už máš dost, že? Hlavně, abys to udržel v sobě potom, víš, jako? Jo? My tě to pěkně zabalíme s sebou, hlavně, abys nám to jenom hodil. Tak, Kamil Hamerský má za sebou třetí Frgál. To je technika to. Namočit do vody. To je něco zhruba jak Oreo, ale takhle balistně Oreo, jo? U Oreo se to musí omlékovat. Tak tady vezmete Frgál, obodujete. To je škoda, dílem se neháže. No jim tam odneste. Tyma, to jsem zvěral, jako. Kamila už nedáš dál, jo? Vůbec. Ani kousek, jo? Kde? To je konečná. Já to skvěte Kamilovi. Když tě máš 10 minut, tak třeba aspoň to dojíš, no, jakože. Víš to, ať nenecháváš bytky.
Sparta! Zahrví Sparta, pojď! Chcete? No. Radim Božáček. Mě teda přijde, že už trošku bojuje. Ostatně taky 4 prgálky, jenom tak jako za 10 minut, že? Co si budeme povídat? No skoro 4 teda. 4 prgále bylo. Jo přátelé, ale tady je to normálně. Tady to jako začíná vypadat zajímavě. Protože vidím Radima, jak se tady kroutí, už trošku je kousenka, ta co tam smažili na pávišce. Pojďte mu trošku zapandit, Radimovi Dvořáčkovi. Pojďme nějaký potlesk pro něj, to vyčíne. Ale výborně, mu to potom, mu to potom půjde. Hablu. Ano, Kamila, pojď, řekni něco. Nahecuj Radima. Sežer to. Výborně, jasný vzkaz si myslím, celkem jasný. 8 minut a 45 vteřin do konce. Tak chceš ještě vodu? Dám bych si na. Jo, už sice nehraješ, ale nevadí, my ti ještě jednu vodu dáme. Volej mi ještě. Ale to je dobrý kamera. Mám tady do toho rybníku, dám. Já tři čtvrtě. Ježiš, to se omlouvám. No, dobře. No. Máš s ostříkem, to je dobré. Na srdce a tak. Jak bylo tady, kámo? Jasně. Pohodě. Tak, Radim Božáček má před sebou další prgál, který si myslím, že ještě asi stihne, protože má 8 minut. Kamil Haverský zatím pokračuje ve čtvrtém prgálu, zatím jej konzumuje. Krištof, ten tady si užívá první půlku svého prvního prgálu. Mně přijde, že to bylo trošku troll, tady tohle. Ale hlavně, že se usmívá, že mu chutná bude nás vzpomínat, dobré, to je fajn, že jo, pohoda, přijel z Brna, aspoň nás nepomluví, že jo, v Brně. Vyleme dobrý všechno. Už jako 1,5, jo? To už je celkem dobrý výkon teda, ale. Já bych ho přeslazený, takže bych to nemohl vidět třeba, ale dvě hodiny. Možná při hodinku pauzu, jo, pak jdeme další. Tak to zbyde si pak rozdělíme. Radim právě načal svůj 5. prgál. Přátelé, to není možné. Jeden prgál má 700 gramů. Aktuálně je směru 4. Tak to spočítejte se mnou, jo? 4x 7 je kolik? 2,8 kg prgálu má v sobě Radim Božáček. A ještě k tomu litr vody. Kolik váží? Já nevím teda, teďka možná úplně odpoví. Ukažte mi to takhle v prstech. 60 kilo prý. Radim Božáček má 60 kilo. Víte co, to máte, když natankujete starou Škodovku, jo? Když natankujete doplna, tak strojnásobíte hodnotu. Když se tady dneska najít, tak bude třikrát těžší. Prosím? Teď nevím, co říkám, mám nějakou otázku. Váhu tu nemáme. Ale on potom půjde zlomen jak vzduchovka, to se nebojte. Já teda bych jenom chtěl bych každý víkend sežrat 4 kg prgálu a pici a potom jít 60 kg. To by teda jako bavilo asi, že jo. Já se jenom podívám tam jednoho toho brouka, co tam mají a přiberu 3. Kamil Hamerský, co je? Nejde vám to, nebo je to už... Co je? Moc sladký, no jo, tak to tak ty prgály většinou bývají, no. Proto Italové začali dělat pizzu, protože už to nemohli jíst. Vyléme, všechno OK? Vylem peče housky, jo? Dobrý. Máte někdo hlad, když vidíte ty prgály? Dám si jenom prgál tady, mimochodem, tak jako někdo. Ano, tam se pán hlásí. Tohle vidím, pojď, jak se tam maskuje. Ještě jednou byste jí dal prgál, ano, tam výborně nějaké prgálky, jo, super. Tak za 5 minut, když nám něco zbyde, tak samozřejmě to můžeme mezi vás jako rozdát, to není problém. Máme 5 minut do konce.
Radim Dvořáček, do sebe tlačí pátý prgál. Výborně, je tam skoro půlka, takže už to je 4,5 frgálu. 3,2 kg frgálu zhruba. No. A Krištof, pozor, že je to na něho. Bacha na to, třetí kousek si bere. Labužník, labužník. Kamil Hamerský je evidentně přeslazený. Je fakt, že těch povídel, ono se to nezdá, těch povídel, jako je tam docela hodně. A ono to prostě člověka vážně zalepí za chvilku, no. Já myslím, že za 4 minuty už tady ten další nenačne. Já ti místa dám, to bude, já ti máš vedený, ne? 4,5, že jo? Mám 4,5. Jak tě pomůžu, ty vole? Ty žereš, že vole, ti nějaký knedlíky? Kolik zažereš knedlíky? Potom. Tak hodně to vole. To je za to zase? Nejsou. Tak já jsem si dojedl do svojí pěknou osminku a jsem úplně spokojený. A rádně potřebuje vědět ke spokojenosti víc, no. Já si myslím, přátelé, že by ho chtěl Jusko pozbudit. To na něho fakt neleze, vůbec ten, jako vůbec, jo. Aktuálně Radim Dvořáček 4,5 frgálu za 17 minut. Nejlepší po Kamilovi. Ten tam ještě přijde hladový z práce, že ho tak toho sní trošku víc. No, on šel dlouho z té práce. Dejte si, jo, dejte si. My to potom rozdělíme. Tak mě už tam moje slyšné asistentky krájí ty zbylé frgály na osminky, takže potom to tady můžeme proběhnout a nějak tady mezi vás rozhledat, ochutnáte. S čím tady zápolí aktuálně Radim Dvořáček? Už 18 minut. Já nevím, to asi moc není vidět ten display, jo, naštěstí já na to vidím, to je v pohodě. Mám to hodně velkým písmem a hlavně, nemusíme se bát, že by časový raz selhal, protože Radim Dvořáček vozí sebou vždycky vlastní hodiny. Pozor, jo. Tady vidím, uběží čas, jo, 18.03, 04. On to tam vidí normálně a podle toho to přesně má naplánované, kdy které jsou zkusy vložit do úst. To vidíte, tu sofistikovanou techniku. Přeložit vejpůl a naspat si to do úby. Já jsem to byl hezky. Není to třeba lepší zarolovat dohromady, tak jako smotat to, není lepší, ne, dobře, chápu. Já dám tak maximálně pizzu a půl. Nehádám se. No jak to vypadá s to časomírou? Máme minutu a 23 vteřin do konce. Dámy a pánové, pojďme ten konec trošku tady udělat jako nějakou atmosféru. Já se bojím, že tam ta čtvrtka už poslední nevletí, co? Škoda. Je to škoda. Dámy a pánové, pojďme trošku fandit. Radim Dvořáček má v sobě 4 a skoro 3/4 frgálu. Kamil Hamerský má v sobě 3,5 aktuálně, jak se dívám. Krištof si užívá druhou půlku svého frgálu. A Vilém ten tak akorát sní 2 na plet, jak se říká. No, na pohodu, že jo, pohoda, to už si potom můžeš dojít. Tak hele, 38 vteřin do konce. Kamil je rád, že dostal vodu. Kamil je rád za vodu, to je fajn. Ještě mohla být třeba s limetkou, že nebo tak něco trošku. Ne. Je to dobrý. Publiky jsou v pohodě. Přátelé, máme tady poslední 15 vteřin. 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop, přátelé. Yeah.